Čeká nás dnes bohatý program, vystoupí tady řada souborů, nejenom z Hradce Králové, nejenom Dupák, který oslavuje své 21. výročí. Protože tu 20 prý tak nějak nestihli, takže tady můžete číst, že slaví 20 až 21 let. Vítejte ještě jednou na 17. slavění Máje. Májka stojí 17. Májka. Naše auto je statku v Pěletici.